Twilight ušít šaty musím. Po kousku vystřihnu si vzor a přesný střih, jenom ať látka krásně ladí, ať má barvu moderní. Musím pořád držet tempo a dát si dobrý pozor, šaty ušít Twilight má. Další díl, pozor na detaily, s límečkem hotová budu co by tu. Ušiju jí perfektní šaty, i když na to vůbec není čas. A na detail si pozor dám, totiž já ji dobře znám. Dál Applejack šít mám. Vždyť šití je hračka, pro pinky růžové chci. Pro Fluttershy rozevláté, hraj si s barvami, co třeba zlaté. Výrazné, přitažlivé, pozornost chce, už to budem mít. Zkontroluj, že sedí jak má, kouzla jsou dnes zvaný host. A i když jsou barevné dost, rainbow jistě padnou skvěle. Musím rainbow šaty šít. Po kousku stříháme, už se blíží finále. Rameno založit, zapošít, hlavně klid. Pro všechny šaty už mám. Hvězdy na pásku musí být naprosto perfektní rarity, protože Orion má mít 3 hvězdy a ne 4. Po kousku termín už se krátí a zákazník ten vždycky pravdu má. A i když byly dokonalé, rarity je přes noc předělá. Pinkie Pie se nelíbila barva, na světle to jinak vypadá. Všem přešít šaty má. Nezdá se ti, že bych měla mít na šatech třeba lízátka? Myslím... Balonky? No... Pepeho! Změna jde za změnou, já ušiju je všechny s noblesou. Fluttershy, to je práce velká. Fajn rainbow dash, co na to říkáš? A je čas mi ubíhá. A mašle na Applejack holinky musím dát. Šití je snadné s objednávkou tvou. Nápady další přijdou, ale musím trochu tempo zvednout. Vidíš, tohle je souhvězdí velkého psa a ne malého. Chtěla bych něco elegantního, prosím. Co když bude pršet? Galoše. Víc balonků! Ne, to už je moc. Víc sladkostí! Ne, méně. Počkej, mám to. Stužky. Stužky? Čí jsou to šaty? No tak dobře, stužky. Co je? Nevím, ty snad nechceš nic změnit? Ne, jen chci, aby byly suproví. Nelíbí se ti barva? Barva je fajn, jen je udělej suprovější. Nelíbí se ti tvar? Tvar je v pohodě, jen je prostě udělej novýš suprovější. Měly by být o 20% suprovější. Nikdo nechce nerozhodnost. Líbí se mi jen to, o čem vím. Prosadit si svůj styl musí. Dojem ten udělat zkusí. I když to není zrovna snadné. Tak aby to bylo jednou jasné. Veliký strach překonat musím. Jde o moji hvězdnou kariéru. Po kousku stříháme, už se blíží finále. Rameno založit, zapošít pod tlakem, tak to je šití šatů.